Billy a VLLR. Znáte tyto mýtické postavy? Dnes se na ně podíváme a ověříme, jestli jsou reální nebo ne. Strávíme v Minecraftu pár dní a uvidíme, jestli projeví nějaké známky. Billy. Tady k tomu napsáno, nejsem skutečným autorem tohodle příběhu. Reálný autor je neznámý. První známky. Před pár dny jsme s kamarádem šli okolo světa se podívat do opuštěných dolů. Najednou jsme si všimli malé díry v zemi. Začali jsme se kopat dolů. Potkali jsme monstra, ale měli jsme dobré vybavení, takže zombíci, pavouci, skeletoni neměli šanci. Když jsme šli dolů do levelu 15, jsem v dálce viděl dlouhý tunel a malé světlo, které vycházelo z něj. Potom tady vlastně pokračuje s tím příběhem a brhneme se rovnou k ději. Když jsem se otočil, viděl jsem v dálce v tunelu cedulku. Když jsem se k ní přibližoval, přečetl jsem na ní. Ahoj, moje jméno je Billy. Budeme kamarádi. Myslel jsem si, že je to sranda, protože jsem si byl jistý, že můj kámoš tam tu cedulku nechal. Dělal si ze mě srandu, i když jsem se na to zeptal, ale neodpověděl. Ale později jsem ztratil internetové připojení na mém počítači, ale pořád jsem zůstal na serveru, i když jsem nebyl hostem. Ve hře jsem zdrhal a hledal jsem cestu ven, díky bohu, že jsem ji našel. Koukl jsem se na list hráčů, ale nikdo kromě mě tam nebyl. Cítil jsem se divně. Když jsem vyšel nahoru, byl jsem zděšen. V dálce, na malém kopci, byla divná postava. Byla celá kompletně bílá, dokonce i s jeho strašidelně usmívajícím obličejem. Tohle divné stvoření napsalo do chatu. Ahoj, moje jméno je Billy, budeme kamarádi. OK, tak tady to je teda hodně creepy. Dobrá, tady mám ještě další známku toho. Tady můžete vidět, jak ta cedulka vypadá. Hello, my name is Billy. OK, trošku mi to nahání mráz po zádech. Tady můžete vidět, jak ten Billy vypadá. Je to takovej krásný skin. No ale, jak vidíte, tak i takovýhle krásný skin se může obnášet strašidelný příběh. Co tady k němu máme napsáno? Máme tady prostě se jmenem Billy. Poprvý byl spatřen 2019, takže to je celkem nedávno. Verze počítač edice 1.12 a všechny mezi tím. Jaké jsou jeho známky? Pokládá cedulky se strašidelnými věcmi na ní. OK, dobrá. Co tady k tomu píšou lidi? OK, žádný komenty. To je celkem zajímavý. No dobrá, tak si teda pojďme zkusit a uvidíme, třeba tady napíšem nějaký komentář sami. Jak můžete vidět vlevo dole, Minecraft 1.12.2. A jdeme si to zkusit. Dáme nový svět, pojmenujeme ho Billy. Necháme si survival, normálně do seedu napíšeme Billy. A dáme create new world. Co myslíte, najdeme ho dneska? OK, spawnli jsme se, něco zvláštního, divného, strašidelného. Zatím ani ne, máme tady ovečky, všechno krásný. OK, budeme doufat v to, že nás to potká nebo nepotká. No tyjo, to je další věc. Tak jo, hele, jdeme asi vyzabíjet ovečky. To bude asi to nejlepší. Oh, nějak divně se mi glitchuje ta hra, jo, teďkon. No OK, hele, necháme to zatím tak. To může být přece jenom nějaká chyba hry třeba. Ty, ale je to hodně divný. A teď už je naším úkolem jenom jediná věc. Najít doly. Teď je otázka, jestli se nám to povede nebo ne. Ale tady máme první jeskyni. OK, tak ne. Dobrá, tak jdeme zkusit jít sem. Noční režim zapnout. Paráda. Hnedka je to lepší. Tak jdeme sem. OK, máme tady uhlí teda nějaký. Už se blížíme teda do jeskyně. Máme jediný torčky. Každopádně máme jediný štěstí, že nám stačí jedna do druhé ruky, když máme Optifine. Akorát se to ještě musíme nastavit. Tak, mám to. OK, paráda. Tak jo, tohle to by teda bylo. Bereme hlavně crafting, to je důležitý. Tak, a jdeme dál do kejvky. Ale slyším vodu. Je hodně blízko teda, jo, jako. A teď je ale otázka, jestli tady a nebo tam. Jestli nahoře nebo tady. Jo, vypadá to, že asi nahoře. Aha, není to nahoře, OK. Tak kde teda ta voda může být? No nic, já bych si ještě nechal vypíct. O, oh, nice, máme železo, to se samozřejmě bude hodit. Ale hlavně teda teď to maso. A já teď bych rád našel už tu vodu. Hele, už ji vidím. Nice, máme vodu. Lehce se ale bojím, že nám to je úplně k ničemu. Tak jo, tak schválně, jo. Zajímá mě teda, jestli ta voda pochází z nějaký jeskyně nebo jen tak zvenku. OK, vychází to z nějaký jeskyně, dobrá. Ale nic. Tak jo, hele, jdeme hledat dál. Opuštěný doly jsem hledal hrozně dlouho. Ale když jsem je našel, ale slyším vodu, to je dobrá zpráva. OK, tak tady to jsem nečekal. OK, máme opuštěný doly, ty kráso. Máš like? Doufám, že jo, jinak si pro tebe Billy přijde. Takže musíme projít vlastně co největší část tady těch opuštěných dolů. Hele, houba tady je, OK. To je taky, celkem neobvyklý, ale přece jenom stát se to může, že jo.
What? Co to bylo za zvuk? OK, už mi trošku mrazí za zádama. No nic, tak jo, hele, máme teda, z těch pěti bychom si mohli, uděláme si boty. Ještě si pak s tou uděláme meč, to asi bude nejrozumnější. OK, tak jo, no jo no, tak jdeme dál. Jestli byli opravdoví nebo ne, se dozvíte za chvíli. Teď už přecházíme na Vil'R. A kdo to vlastně je? Jak můžete vidět, tak tady je Vil'R. Je to nějaký speciální divný villager. Co to je zač? Jdeme si o něm přečíst. Tenhle příběh se stal tak před 2 lety. A rozhodl jsem se, že o tom sepíšu příběh. A vylíčím tady celou moji zkušenost. Takže můj kamarád a já jsme se rozhodli, že si zahrajeme společně na serveru, který jsme vytvořili. Změnil jsem game mode na nulu, protože jsem chtěl, abychom měli full survival svět. Tak jsem vytvořil svět a začali jsme hrát. Jdeme rovnou k věci. Jelikož je to rok starý, nepamatuju si, jaký to byl seed, ale jakýkoliv to byl, přineslo to vesnici blízko spawnu. Byl to normální gameplay, který jsme hráli. Dřevo, vykraftit si nějaké věci, kamení, furnejska, postavit dům a tak podobně. Ale jednou, když jsme šli domů kvůli tomu, že se stmívalo, tak se čas změnil najednou na den. Můj kámoš si myslel, že z něj dělám srandu a hrál jsem si s kódem nebo něco takového. Ale ujistil jsem ho, že jsem se ani nedostal z Minecraft okna v žádném případě. Podíval jsem se do logu, abych se podíval, kdo to udělal, protože jsem byl jediný administrátor. A tohle bylo, co tam bylo napsané. Vlr změnil čas na nějaký čísla. Byl jsem v šoku a řekl mému kamarádovi, co jsem viděl. Pořád mi to nevěřil. Snažil jsem se jenom zjistit, kdo vlastně tenhle ten člověk je. Potom mě Vil'R portl k sobě a tohle je to, co jsem viděl. Nemohl jsem se hýbat. Byl jsem zaseklý v jedné pozici a koukal na tu entitu. Potom moje obrazovka zčernala a potom zmodrala a potom to skončilo na úvodní Minecraft scéně. Normálně mi spadla hra. Šel jsem do saves, abych tento svět mohl smazat, ale už byl smazený z té složky. Od té doby jsem tuhletu entitu neviděl. OK, můžete si všimnout, že vypadá už jenom tak jako děsivě. Prvně byl viděn v roce 2016 a na verzi 1.10. OK, jaký má síly? Má schopnosti zabanovat hráče a vymazat savey. OK, tak jo, hele, pojďme, zapínáme hru a jdeme na to. Tak jo, jak můžete vidět, tak jsme na správné verzi, neboli Minecraft 1.1. A jdeme na to. Vytvoříme si svět, který pojmenujeme Vil'R. A jelikož seed je neznámý, tak dáme zase Vil'R. Takhle, OK. Create new world a jdeme na to. Co to je za zvuk? Tak teď jsem se málem podělal. Dámy a pánové, není už jenom tady to trošičku divný? A proč mám takhle nízký rozlišení? What? To prostě nejde. Co to je? Tady vlastně nejde. Počkej, a co tohle? Prostě to nejde. OK. Takže jako takhle mám hrát hru, jo? No dobrá, no. Tak nejenom, že jsem se lekl kvůli tady těm krávám, který jsou hnedka na začátku, ale ještě tohle, to se mi nezdá normální. No nic, pojďme je zkusit zabít, protože je fakt poslouchat nechci. OK, paráda, tak jo. Ještě tady skupeme tady ten strom a půjdeme ho hledat. Schválně, jestli ho najdeme nebo ne. Tak, poblíž teda byla vesnička, jo? OK, dobrá. Tak jdeme hledat, tady si nějakou najdeme vůbec. Hele, když přejdeme tady ten biom, tak jsme v pohodě. Protože tady na té verzi ještě neexistují sněžné vesnice, mám takový pocit. Takže až přejdeme tady ten biom, tak budeme úplně v pohodičce. Tak jo, hele, pojďme si udělat ještě krumpáč. Vytěžíme si alespoň něco málo, ať si můžeme udělat furnejsku, ať nemáme hlad. Tak, a už vypejkáme. Tady ta stará verze je sama o sobě hrozně divná. Nejenom, že mi nechce dát skin, i když mám originální Minecraft a skin mám vlastně nastavený, ale ještě k tomu jsou tady tak hrozný zvuky občas, že to je fakt neskutečný. Nikdy jsem se na to dřív nekoukal takovýma očima na tady tu starou verzi, jako teď se na ní koukám. Nebo je to tím, jak prostě mi to nejde přenastavit. Nevím, ale je to sakra divný. Teď se tam bugoval stín a nevím, jestli to bylo vidět. Ale reálně se tam bugoval stín teďko. Tak bereme a jdeme. Jakmile najdeme vesničku, najdeme i Vil'R'a. Jestli je Vil'R pravý nebo ne, se dozvíte za chvíli. Teďkon totiž jdeme zpátky k Billimu. OK, bloudím tady uší, kdo ví jakou dobu a prostě nemůžu nic najít. Co s ním zkusit navázat kontakt? Pojďme to zkusit, hele, vylezeme sem nahoru. O, zlatý jabko jsme našli, paráda. Ojoj, vidíte to? Tohle to vypadá hodně děsivě. OK, pojďme to tady všude zazdít. Tady ten obřad nesmí vůbec nic vyrušit. Takže, dáme jí sem. Sem dáme 2 torčky. A ještě musíme skočit pro nějaký to dřevo, ať máme na cedulku. Napíšeme cedulku. Ahoj, Billy. Jdeme kamarádi. Tak,
OK, sem dáme fensku. A až to začne hořet, zkusíme se odpojit. OK, začíná hořet, odpojit. Pojďme se napojit. Boom. Tak jo, moc se do toho nechce, pojďme do toho. Tak jo. What? Co se to, OK, co se to děje? Vůbec to tam fakt bylo, počkej. Ne! Jestli chceš být v bezpečí, objednej si moje tričko, který máš jako první odkaz dole v popisku. Sakra! Já jsem ho tam ale fakt viděl. Doháje, to si děláš srandu. On tam reálně fakt byl. No a teď zpátky k VLLR. Co tohle to je? To vypadá teda taky dost děsivě. Jen tak prostě tady ten gravel. No nic, pojďme dál. Asi budeme muset jít na vodu, to tak vypadá. Tak pojďme na vodu. Co to hrálo za zvuk? Dámy a pánové, jsem lehce vyděšený, protože mi tady hraje nějaký zvuk a vůbec nevím, co to je. Teď to nemá vůbec žádný konec. Já ať jedu kam jedu, tak prostě nic, nikam se nedostanu. Já už tady jedu jakou dobu a nikde nic. A v pozadí mi jenom hraje tahle ta divná hudba. To je hodně divný.